si. Pyšná. Filautio? Zvedáš obočí a špulíš rty. Sebelásko. Obdivuješ se. A Kalantia ti tleská. Lichotí ti. Lichotivost je nebezpečně svazující. Společně s Anonií upijíte laciné víno k lehkomyslnosti. Se přituluje misiopónia, líná a poživačná jako Trifé, bohyně neodolatelné. Neodolatelné v tomto světě přetvářky a alibismu. Jakoby chtěli zapomenout na rozkoš života průzračných barvách impresionistů. A tak nechávají stranou hedoné, která ví, co je být blízko zapomnění. Letché stoupí jen tehdy, když všechny sebeláska, lichotivost, lehkomyslnost, lenost, poživačnost, rozkoš přeberou a opilé sami sebou přivedou na zem šílenství. A člověk ve svých dualitách trpělivosti a hněvu, nestálosti a vytrvalosti, poslušnosti a vzpouře, tvrdosti a něze, moudrosti i hlubství, zapomíná na absurditu, zubnosti a chlípnosti, naděje a beznaděje, renesance i dekadence, surrealismu, minimalistické jednoduchosti, sebestředných příškypkářů, kráčejících vpřed, bez poznání, bez osvícení, v hlubokém spánku, ve své libovůli. V mrazmu tmy sníme o slunci. Jsi pyšná. Filantropie.